Čaute, vítám vás u dalšího tutoriálu, jak stáhnout Don't Starve Together zadarmo, oh yeah, na ulož to. Našel jsem to, hraju to taky a může být sranda, můžete taky si zahrát, jen dáte tady stáhnout, dáte si tady title, kvety, takový bláboli, já to zavřu, že já už to mám, jen tady si kouknu do složky, to tady mám někde. Počkejte, já to teď hledám, blbec. Tady asi, jo, tady. Dáte na to otevřít, oh yeah. Otevřít, to se nebojte. Není v tom žádný, jak se vám to stáhne, tak dáte tady to tam se vám ukáže. Na nic neklikejte, dáte jen extraktovat do plochy a pak se vám tady načte. Tady ta složka, mají otevřete a teď ukážeme se, jak si změnit jméno, oh yeah. To bude takový lehoučký. A nedávejte tady to pak. To je jako něco. Tady musíte si dát, jaký chcete jméno, jakýkoliv, ale já language jsem zatím neskoušel. Ale já nevím, jako tak to tam bude fungovat. Se kouknu ještě na YouTube, to bude fungovat, tak to ještě řeknu do popisku, že o té hře, já už jsem to hrál, budu možná to natáčet, budou menší lagy, za to se omlouvám, to budou menší lagy, ale změníte si, já nevím, jako dáte si, já nevím, tady budete mít takový map, nějak tak, a vy to smažete, a tady to smažete, tak už jako je to k ničemu. Ale musíte to mít, že... Ty foto? Aha, jo. Ty foto. Jo, musíte mít tam rovná se. A já si tam dám... Je to. Dobrý. Si tam já dám radši je to, jako... Jsem youtuber. OK. Dáte uložit a vám se to uloží a teď si spustíte hru. To budete chtít ještě... Počkejte, to budete chtít hrát multiplayer, tak si musíte nejdřív stáhnout hamači. A já vám nebudu říkat, že mi to poslal bratranec. Teď co všichni vidíte, já tady mám hodně hráčů, jako s kámošem jsem hrál, tady je Monster, Jano, to je jeden, pak je tady Idea, to je Gamer zdarma, kam, nebo já tady nevím, asi, jo, je to Gamer, asi, a tady to je Banán, to je Cool Kola, chladná kola, a tady to je Dominik, to je Slovák, to ani neznáte. Tady to je youtuber, tady to je youtuber a tady je ještě youtuber a to jsem já. Tak jako já s nima hraju, mě to baví, tak jako je to super. A teď jako já to tady mám hamači, ale to jako dáte do toho, pak dáte bin, pak jak se vám to uloží, tak můžete normálně spustit hru. Bude vám to chvilku trvat na chvíli, ale mě se to bude trošku lagovat možná. Vypnu ten internet, ať se mi to nelaguje nějak. Bude se mi to trošku lagovat, ale za to se omlouvám, jo. Jo, jako já za to nemůžu, to jako, ale nějak. Vidíte? No to je boss, to je zimní boss, tady to je letní boss, tady, no. No, dobrý, OK. A takhle normálně hrajete, budete chtít si strumit zvuk, tak dáte setting a tady si dáte všechno na dvojku, nebo jak chcete jít na jedničku, ale já to mám na dvojku, že mě to vyhovuje. Můžete si tady jako dát full screen, jak to chcete, a já si to dám takhle, ať to mám takhle, ať můžu jako s kámošem mluvit a tady. Tak jako tady je kontrol, to tady si můžete změnit. Já jsem si dal krafťák na C, když to jako, neměl jsem na C, ale já jsem to měl na, teď nevím, na caps lock, a já jsem si to změnil. Dáte normálně play a dáte host server, tady si dáte nějaký, já nevím, dám si Titan, resume, OK, dám offline mode, nebojte se, ale musíte mít ten hamači. A pak vám ještě ukážu, jak se připojit, ale bude vám to pak neodpovídat a vám to bude trvat přes 3 minuty,
nebo přes 2, tak si to vypněte. Tak jako mě to jako chvilku jen trvá. Jako já na to jako mám ten komp, že mě vždycky nějaká hra neodpovídá a pak se mi najednou dá odpovídá. A já to jen střihnu, ať se to udělá, že ono to je tím, že to je pomalý. A jsem tu zpátky, jsem ve hře. Teď jen ukážu, dobrý, jo. Vidíte, to je trošilinku lagičky jedí někdy. Tady to je 22. den, ale já tady mám 20. Tady můžete vidět Welcome to White Wolf YouTube Maps. Tady můžete vidět, že mám tady jméno svý a tady je Welcome to. Vítejte v Bílém Vlkově.cz YouTuberovi na mapě. No, já jsem to chtěl na mapě. A tady můžete vidět jakýkoliv věci. Tady máme teď zimu, že to jsme do 21. dne neměli. A teď tady to je tomu, že budete mít všechno v Němčině, ale něco ne. A my musíme mít science a my ho nepotřebujeme. Babička má výhodu hodně. Ale já vám ještě ukážu postavy všechny, že si vyrobím novej, jen vám ukážu ty postavy, že mi ten svět smažu pak vám řeknu, jak se to ještě dělá, ale já vám řeknu jen pozor na psy. Vždycky útočí v 11. dnu, nebo 6. nebo 4. 5. To je ten science, tady můžete vidět dole. Tady. What the fuck? Teď zmizel najednou, lol. To nechápu. Dáte host, tady dáte, no tady dáte jo, co chcete, já tam mám 1, 2, 3, tady máte pro hráče, tady máte Endels, to je nekonečný, tady to zatím nevím, to je survival, a tady je OP a my to mám off. Edit dáte map, já to mám na title, pak si tam dáte, co chcete, tady máte, ale já jen vám řeknu, tady ti krocani vám žerou ty bobule, tak pozor. Tady máte nebezpečný vosy, tady ti mají vajíčka, ta normálně na ně půjdete okolo nich, tak kdo vás stejně se zaboudají, tak tady ty buvolové jsou nebezpeční, to jsou placnutý, tak jsou nasraní velce. A kozy vás taky zabijou, i tučňáky. Hele, já vám jen řeknu, nezabijejte tučňáky, jinak vás zabijou. Tady máte tajto. To jsou ty v 11. nebo 6. dnu. Spidermany si jdou dát do pasti. Tady to nevím. Tady to je chapadlo, to je v temném. To je taková divná barva. Nějaká ne. Asi trošku šedo. No možná šedo ta fialová a pak je tam fialová. Tady to neznám. Tady to je ironový kůň. Ten taky útočí. Ten je u nějakých takových sochách. A tady ten to je z toho temného lese. To jako zmočal, tady to neznám, tady to znám. To kámoš přivolal a tady to jsou bossy. Tady to je boss, tady to je boss, tady to je boss. Já mu řeknu, tady to je lední boss, tady to je letní boss, tady to je zimní boss, asi ten vedrový boss a tady to je pouštní boss. Na něj si dávám pozor, ten na vás dá, máte 100 HP, nebo já nevím, nebo 50, nebo 60, tak vás dá na jinou ránu, kámo, a jste mrtvý. Já dám back, no počkejte, já jen dám apply, já vám dám create server, já budu vám říkat, co o těch postavách mají výhodu a nějakou nevýhodu. Proto jsem udělal takovej, bude to jako tutoriál a pomáhání trošku. Já jen tam napíšu tutoriál, že jako čemu to je. Jen vám pomáhám a já vám ještě dám pak Skype, taky můj, oh yeah, tady můžete vidět můj Skype, oh yeah. Pak tady mám Steam, teď si stahuji jenom hru a teď můžete vidět, že dneska je už 6. Já už jsem ještě z hru, tady máte 21, tady máte Evolution, tady to ještě Killing Floor, to je Zabijáci patra 2 a tady já nevím překládat ty hry, ale já jen udělám střih, že to bude chvilku zase trvat. Jsem tu zase a tady to je Titan, jen vám řeknu, tady tomu rostou vousy, tady ta holka má resistant fire damage, že může útočit na ty fiery.
Pak tady má krafťák, že má takovou takovou svíčen, jakože má v ruce takový, to říct, jako takový hrníček a tam je v tom jako oheň. A tady to flagile, to nevím zatím. To nevím, ale tady ten se bojí monster a je hodně silnej. Ta má full berry, taky je jako silnej, ale bojí se noci a ještě tmy se bojí a ještě se bojí monster. A ta má asi přes 50 až 100 jídla, tak asi už ztrací sílu, že jako pak on musí hodně jíst, víte. Pak tady ta má holka takovou sister, to znamená, počkejte, to znamená, že má takovou kytku a to je jako v tom. No ona se bojí asi noci, já nevím teď, ale vím, že nevidí noci. Ale není to s ní jako, ale to není. Já teď nevím, to není nebo je, jako hodně těžký, ale já vím, že není. Tak ten je dobrý, že ten nejí nějaký nějaký jídla jí, ale některý ne. A ta prší, tak normálně už mu to bere to, ale ta má gears, to jsou takový motičky, on nemá srdce a normálně mu to jako bere. Učitelka, to je to, že může kraftit více, tady může používat knížky na kouzení jako rostení všechno okolo jí, nemůže spát, to je jistý. A tady je dobrá battle, má velký jako power, že má dobrý damage taky a je silná hodně, ale není vegeratinka. Já nevím, jako co nevědí maso, ale ona jen jí maso. A Spider-Man je monster, no má Spider-Many, to jako jí nevadí, ale taky rostou se. Ale má nevýhodu, že na jiný útočí prasata. To bylo asi pro všechno, proto, že jsem vám ještě ukázal, jaký postavy dělají, ale jen vám řeknu, babička je dobrá, pak ještě ta holka, ale jako její kytička. My jsme jako útočili na tajto, my jsme byli duchové a jejich ty kytičky, oni na nás jako, oni pořád jako otravovali, jinou kamše a oni mu pomstali a na něj a on je zabil ty duchy. Teď dáte tady, tak musíte dát IPinu z toho, jako tady 2.5, to je moje. A nebo jako ničí. Já si dám 2.5.39.38.1. Dáte OK, pak se vám to ukáže heslo nebo bez hesla, pak se vám to připojí na ten server a nestále připojí, že to je můj server. Ale asi pro to bylo všechno a budu to natáčet a u nějakého zase tutoriálu a jen vám řeknu, dneska, kurva, vyjde poprvé Sleeping Dogs 33 minut. Udělám to let's play každý na 30 minut. A já vám řeknu ještě, já jsem ještě udělal čas, že jsem mi nějak vypl natáčení. Ale já nevím proč, ani jsem to já neudělal. No, já jsem se snažil ho zabít. Já jsem to nebyl, ani jsem nedal střih, ani na konci je to. Ale nebudu vás rušit, tak. U nějakého zasraného tutoriálu, dobrýho tutoriálu, omlouvám se za to, zasraní. U nějakého dalšího dobrýho tutoriálu, nebo let's play, tak nazdar, fuck yeah!